Já vás vítám u poslední předvolební taktikulny. Dřív než se dostaneme dneska k tomu tématu, tak bych jenom rád apeloval na všechny z vás, střelců, kteří nás sledujete, abyste, než to tam hodíte, všichni pozorně přečetli ty programy těch stran a volte tak, aby nám ty zbraně co nejdýl zůstaly, aspoň v takové formě, jako to máme dneska, a aby jsme i nadál se mohli věnovat tomu našemu sportu, či případně výcviku, tréninku, tak jak to každý má. Co nás dneska čeká? Dneska se podíváme na, myslím si, loňskou novinku, což je zásobník PMAC pro Glock 17 v ráži 9 mm samozřejmě. Když se na to podíváte, jedná se o klasický Magpulí kus plastu, tak jak oni to vyrábějí. Z jedné strany se dočtete krásně, že je to vyrobený v Americe, z druhé strany, že je to PMAC pro Glocka 17 v ráži 9 mm Luger. Na té druhé straně vidíte jedinou tu díru, která vám označuje, kolik je tam nábojů, což je asi největší změna oproti tomu standardnímu zásobníku od Glocka. Jinak já ten zásobník používám ve svým podstatě už rok. Mám tady jeden jetej. Dneska jsem se konečně dostal k tomu, abych natočil to video o tom zásobníku. Já jsem nechtěl se tomu věnovat dřív, protože jsem chtěl to nejdřív trošku odstřílet, abych vám neříkal, jak je to super, a ono to pak nakonec nechodilo. Nicméně, když se podíváme na ten rozdíl toho ročního používání, já si myslím, že ten zásobník ten bude mít něco kolem 1000 nábojů vystřílenýho, tak se podíváte, že jsou špinavý ty oranžový podavače, které tam jsou, ale když si prohlídnete ten zásobník ze všech stran, tak vidíte, že ty důležité věci, které by neměly být odrbaný, jako tady to vybrání pro ten záchyt zásobníku, podaveč, tam, kde se dotýká záchytu závěru, a to dno toho zásobníku, to malinko ťuklý odřený je, ale zase není to nic hroznýho. Je pravda, že já většinou trénu odhazovák, takže většinou házím do odhazováku, málo kdy házím zásobníky na zem. Nicméně tenhle se párkrát prolít, někdy se prolíte na beton, a když se na něj podíváte pozorně, tak vidíte, že z žádné strany není ten zásobník poškozený. Každý z nás střelců občas chce trošku ušetřit, a tak si myslím, že spousta lidí, co ty Glocky mají díl, už zkusilo šahnout po nějakých zásobníkách, který sem jezdili, třeba Khan a jiné firmy, například Turecko, z nějakého Vietnamu jsem viděl zásobník. Ty zásobníky většinou něco vydrží, ale třeba speciálně u toho Turka, tak mě nevypadával ze šachty, ten zásobník tam šel dost natěsno. Kolega, který si to koupil, tak tomu zase Turek nezachytával záchyt v zadní poloze, prostě bylo to o tom to trošku dopasovat. Tohle to se nedá říct o tom Magpulu. Zatím ve všech těch Glockách, asi ve 3 nebo ve 4, kterých jsem ho vyzkoušel, tak vždycky chodil, dělal to, co má, pracoval na 100%, a já jsem vlastně s tím zásobníkem neměl jedinou závadu. Já tady bohužel na srovnání mám jenom 19kový zásobník od Glocka, ale co nás nejvíc zajímá, ty největší změny, když se podíváte, tak na tom Magpulném zásobníku nejsou ty dírky pro to počítání těch nábojů. A když se podíváte ze zhora, tak v originál Glockovém zásobníku jsou kovové vložky zalitý, což ten Magpul nemá. Ten Magpul je, tak jak to firma Magpul dělá, tak je celoplastový. Když se podíváte pak na ten záchyt, nebo to vybrání pro záchyt zásobníku, tak je to všechno hodně podobný. I ty tvary těch zásobníků bych řekl, že jsou lehce podobný. Samozřejmě firma Magpul to dělá trošku jinak, ale myslím si, že ani jeden ten zásobník není ošklivý. Já mám ty originální zásobníky moc rád, ale popravdě řečeno se mi ty Magpulový možná líbí víc, hlavně poměr cena-výkon. Je tam, když to dobře seženete, rozdíl na zásobníku jde 250-300 korun, což je nějaký zhruba 30-35%, a to už je znát. Co se mi ještě hrozně líbí, samozřejmě ty barevné podavače, který, když pak se podíváte skrz to výhozní okno, tak jsou fakt pěkně vidět a dobře se s tím pracuje. Co nás asi nejvíc zajímá, jak ten zásobník jde do té zbraně, jak zachytává záchyt závěru a jak ten zásobník jde z té zbraně při případném přebití. Jo?
Já používám ty 17 zásobníky do 19 pro výcvik, takže já o tom nezarazím úplně, to asi všichni chápete. Takže když se na to podíváte, já tady mám svůj 19, úplně normálně vložím do té šachty, docvaknu, vidíte, že na první nacvaknutí pěkně dojel, pak to zkusíme případně s nabitým. Když vezmu, zmáčknu záchyt zásobníku, tak ten zásobník pěkně vypadne úplně samovolně. Prakticky mám tu zbraň v úhlu někde 45 stupňů směrem nahoru, to znamená, že jede ten zásobník lehce dolů, ale téměř vodorovně a furt pěkně vyskakuje tou pružinou. To je to, co podle mě my od toho očekáváme. Já, protože k tomu asi nebudu dneska točit střelecký video, ani nemám prakticky kde, tak jenom si ukážeme, jak to pěkně zachytává na tom záchytu závěru ten zásobník a ukážeme si, jak vypadá ten barevný podavač v tom výhozním okně. Jo, když to vezmete po posledním výstřelu, krásně zachytne a když se pak podíváte na ten barevný podavač, tak opravdu je to tam krásně vidět. Pro srovnání si můžeme vzít ještě ten originál Glockový zásobník, abyste to tam viděli, jak to je. Když ho tam přehodím, jo, samozřejmě, kdo je zvyklý, tak to pozná, že tam není návoj asi mosaznej, tak je to jasný, ale ten oranžový podavač je taková fajnovost a myslím si, že nikdo se tomu zlobit nebude. Co bych tomu machpolímu zásobníku dal ještě za plus, je za prvé případná rozborka k tomu čištění, protože když se na to podíváte na ten detail těch krytek, těch zásobníků, tak, nebo těch den, tak u toho machpulu je to opravdu ohromný kolečko, který jde jednoduše krásně stisknout, zatímco u toho Glocka se vždycky při tom rozebírání trošku nadřete, ten se vždycky hůř rozebírá, u toho machpulu je to opravdu úplně jednoduchá záležitost. Co je další plus, když se podíváte, je to ten standard toho machpulu, kdy vy vždycky na tom spodku toho zásobníku máte ty kostičky. Ty kostičky tam nejsou žádná paráda jen tak pro radost, ale ty kostičky, když si vezmete bílej popisovač, tak si tam buď na ně můžete dát čísílka, oni vám tam zůstanou, neodírá se to, protože je to v těch prolákinách, v těch prolisech a vy si můžete zaprvé označit zásobníky po číslech a můžete si označit, že jsou vaše, takže to si myslím, že je taky super. Samozřejmě u toho Glocku každý něco vymaluje nebo nastříká, ale tohle to je zase další benefit, který si myslím, že firma Machpool má docela zmáklý na těch svých zásobnících. Poslední parametr, který nás určitě bude všechny zajímat, je rozdíl ve váze těch zásobníků. Tady nám trošku ten Glock pokulhává, vyhrává Machpool ve stejné velikosti zhruba o 30 gramů na zásobníku. Když se budeme bavit o nějakém EDC o každodenním nošení, tak v každém případě těch 30 gramů krát třeba 2 zásobníky je 60 gramů pro každodenní nošení, kdy furt někde posedáváte, není nic tak hroznýho. Když pak ty zásobníky ponesete pro nějaký bojový použití třeba 3 a budete se bavit o tom, že s tím pošlapete 20 km denně několik dní, tak si hergot rozmyslíte, jestli si vezmete něco lehčího nebo něco těžšího, protože 3 zásobníky, 30 gramů na zásobník je skoro 10 deka a 10 deka už je znát a když takhle odlehčíte víc ty výstroje, tak se můžete dostat i na několik kilo a několik kilo krát několik dní vám opravdu ušetří docela dost energie a docela dost síly na případné plnění jiných úkolů. Takže v tomhle ten Machpool vyhrál, nicméně ty Glockový zásobníky určitě jsou furt skvělý a ty vždycky skvělý byly, jsou prakticky nezničitelný. Myslím si, že tohle je dobrá varianta, každý z vás si vybere, jak chce. Já vám děkuju za sledování, poprosím vás o nějaký like, na sdílení zase té taktikulny mezi známí, ať se nám to trošku rozrůstá. Pište si zase o nějaký témata, určitě zařadíme na příští týden Kalacha ve 2.2.3, což tady moc nebývá, na to se těším, že ho i vyzkouším. A ještě teďka, než to video ukončíme, tak vám ukážu, jak krásně se ten zásobník nabíjí. Tak ahoj, za týden v taktikulně.